Takže ahoj, já budu trošičku šeptat, protože moje mamka se kouká na film, tak musím být potichu. Dneska je to informačka, což jste si mohli všimnout názvu a prostě jako bych chtěla jsem vám říct, že tuto dobu moc jako nebudu natáčet žádná videa, protože potřebovala bych být doma sama. Protože proto mám strašně hrozné videa. Prostě asi tak. A jako druhé je, že pojedu možná s rodičemi na dovolenou a bude tam i vůbec Janča. No a tam budu taky asi natáčet. Ještě nevím, kdy to bude. No a ještě ke mně dneska přijde kámoška, takže možná budeme natáčet. A hraje se taky s pečopáky. Takže pro dnešek toho videa je asi všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že dáte odběr, like, budu za to strašně moc ráda. A ahoj!